Teď jsme ráno na letišti Schaumburg, je to trošku severně od středu města v Chicagu. Krásný velký letiště, můžete ho asi vidět, jak to teď Honza tady s váma projde. A my budeme startovat. Zajímavé je, že tohleto letiště vlastně nemá ani řízenou věž, je sice ohromný, postavený v roce někdy 97, ale nemá řízenou věž, takže je to tady sama nahlašováním. No a my teď budeme startovat za chvíli a poletíme směrem přes Detroit a chceme dorazit na Niagarské vodopády, teď se pokusit přeletět, tam jsou nějaké restrikce, tak to musíme ještě prostudovat. A potom z Niagary se chceme dostat severně od Bostonu. Ten celkový let dneska by měl být asi 7 hodin, tak uvidíme, jak to budeme stíhat a jestli se nám podaří proletět Boston dneska nebo až zítra, tak uvidíme. Takže držte palce a zase se ozveme.